Jo, tak to jste se mohli podívat taky vy. Támhle je ten kužel takovej, kterým stále přemýšlím, co to vlastně je. Pěkně v blize, dneska je 15. září, tak zřejmě opravdu to léto skončilo. Támhle je Fajsten Ois, ale se támhle je ta Elekhöhe a támhle hluboce v těch lesích taky je moje saláž.